Nazdobený štědrovečerní stůl, vánoční stromečky s červenými jablky a slaměnými ozdobami i kouzelné betlémy z různých materiálů, to všechno vás čekalo od 12. prosince do 6. ledna v Roubenkách na Hlineckém Betlémě. Výstava s názvem Betlém vánoční láká každoročně nejen hliničáky, ale pro inspiraci si sem přijíždějí lidé z celé České republiky i z mnoha míst zahraničí. V roubených domcích, které naleznete téměř ve středu města Hlinska, jste i na přelomu roku mohli vidět, jaké zvyky se vázaly k zimním svátkům. Poznali jste, jak vypadalo draní peří dračky a dozvěděli jste se, proč se o nich nemohlo hlasitě mluvit. Návštěvníci se na vlastní oči přesvědčili, z jakých dárků se děti těšily v mikulářské nadílce, nebo jaké pokrmy nesměly chybět na štědrovečerním stole před stolety. Také luštěniny, houby, kynuté pečivo a dary přírody jako jasně červená jablka nebo různé druhy ořechů. Součástí výstavy byly i betlémy lidových tvůrců. Nechyběl mechanický betlém s postavičkami různých řemeslníků, zajímavý betlém pašijový či betlémy zhotovené ze slámy, papíru a těsta. V jednom z roubených domků je umístěna prodejna upomínkových předmětů zásobená výrobky lidových řemeslníků, kterou můžete navštívit i mimo období výstav.